dobře, když to budeme čekat taky, že to bude... Seniorská karta první pomoci. Právě takovouto novinku pro své občany připravila vsetínská radnice. Je určena všem dříve narozeným, kteří se mohou dostat doma do tíživého zdravotního stavu. Kromě důležitých telefonních čísel na záchrannou službu, hasiče, policii nebo městskou policii, v ní najdou záchranáři i informace o seniorovi. Uvnitř té karty už jsou takové internější údaje, to znamená, je tam věk toho seniora, je tam lékař, který ho šetřuje, aby věděli záchranáři případně na koho se obrátit. Jsou tam vypsané, je tam prostor na vypsání léku a samozřejmě jsou tam i kolonky na zaškrtnutí, třeba jestli jsou diabetici, jestli berou inzulín, jestli berou léky na ředění krve, takže ještě i tyhle interní podrobnosti. Dobře vyplněná karta první pomoci pomůže záchranářům při výjezdu v případě indispozice seniora v domácím prostředí, kdy často není ve stavu podat důležité informace o sobě a oznamovatel soused nebo návštěva tyto informace neznají. Na ulici jsme se ptali seniorů, co na kartu první pomoci říkají. No myslím, že jo. Uba. To je výborná věc. Já si myslím, určitě, když je člověk sám, tak co? Tak určitě bych to užila. Co na to říkáte? No dobré je to. To je opravdu dobré. A užila byste to? No asi, že jo. A dáte mě to? Jo? A dáte si to kam? To doma si to vyplním, dám to na ledničku a hotovo. A bude. A nebo to někde založím. A zapomenu. Distribuce senior karet je naplánována na středu 4. prosince, kdy radnice pořádá v Domě kultury od 14 hodin mikulášskou pro seniory. Udělají takový komponovaný program, kdy opravdu přijde Mikuláš, který bude dělat na dílku v podobě seniorské karty první pomoci, kterou bude rozdávat. Seniori uvidí divadelní představení, které bude zaměřeno na pravidla dopravního provozu, na to, co všechno se od té doby třeba i změnilo. A byť jsou chodci mnohdy, nebo jezdí na kole a nejsou třeba řidiči, ale opravdu se to týká v podstatě všech. Součástí odpoledne je i vystoupení kapely Beatles Revival. Mikulášská nadílka je pro seniory zdarma i s jejich doprovodem. Ne všichni, ale jak jsme zjistili o akci ví. A na Mikuláše půjdete? No určitě, určitě. Vezmeme vnuky a jdem. No. Co vás tam nejvíc zajímá, co tam bude? Na Beatles jdete nebo jdete... No, tak rozsvícování stromečku, to je důležité. No, no. Ale to on bude i Mikuláš přímo pro seniory tady v Kulturáku. Tam je i divadlo nějaké a pohoštění a právě tam se budou rozdávat ty karty. No. Tak přijměte pozvání. Co přijdete? Jak bude čas a dojdu tam, tak přijdu. A co ta karta? Dobrý. No, tak já ještě dojdu a jde si co si, tak já bych to nějak moc nevyužil tady. Tady tyto dvě dámy by to užili. Vsetínská radnice své aktivity směrem k seniorům plánuje rozšířit do oblasti bezpečnosti, kdy připravuje projekt SOS tlačítek napojených na centrální pult městských strážníků. Pilotování projektu se chystá v roce 2020. V případě úspěchu by se pak od roku 2021 mohl rozšířit mezi vsetínské seniory.